Lukáš Svoboda, 21 Michal Pihávek a 11 Václav Poskvivý. Druhá řada, startovní číslo 13 Filip Jánoš, 14 Petr Rabler, ten je také z Rakouska, 16 Pavel Bokůvka. Takže my jsme prezentovali v první jízdě Benjamina, ale ten nenastoupil do jízdy, ale tady je jeho kolega z Rakouska Petr Rabler. A ze třetí řady startuje startovní číslo 9 Tomáš Svoboda, startovní číslo 20 Zdeněk Havlát, číslo 17 Kateřina Kalvodová a 88 Markus Keberl. Tomáš Svoboda už má náhradní motor, včera v prvním tréninku. Myslím si, že v prvním, teď nevím, jestli v prvním nebo v druhém. Vyletěla ojnice z motoru, tak už jede s náhradním motorem.